Nazdar. Nazdar kapitáni, dneska se spolu podíváme na secondary buildy a co udělat na německou bitevku, pokud chcete mít ve hře trochu zábavy. Samozřejmě build to stále není optimální a doporučuji hrát pořád klasický tank build, protože jsou hry, kdy se prostě k sekundárkám nedostanete, ve hře letadlovka, dostanete špatnou mapu, dostanete desítkový matchmaking a vlastně nějakých 7-10 bodů z kapitána vám bude valnou většinu hry k ničemu. Je to samozřejmě věc, kterou se musí počítat. Wargaming bohužel nemá rád zábavu ve svých hrách a proto sekundárky jsou stále, myslím si, že jsou stále na horší úrovni než bývaly, protože i když byla buffnutá přesnost a s nějakýma buffama, které se udály v minulosti, plus teda tím, že sekundárky střílí na obě strany a malinko dál než dříve, tak pořád těch 45 sekund, kdy ty sekundárky dosáhnou maximální přesnosti, je strašně dlouhá doba a většinou i ty situace brolovací, kde se na ty sekundárky dostanete, vám zabraňují v tom efektivním používání, protože přepínání cílu se vám snižuje ten bonus přesnosti, plus samozřejmě velmi dlouho trvá, než se ten bonus vybildí. Takže já bych se chtěl dneska podívat přímo na německé bitevky, hrál jsem si s mnoha buildama, teď když je možnost resetování těch skillů zadarmo. Nedávno jsem uveřejnil video do klubu přátel letadlovek s pomernem a s pěknou sekundárkovou hrou. Ano, je to možný. A to video jsem teda nakonec dal veřejně, protože jsem se rozhodl k němu udělat takový malinko druhý díl, a to o nějakým základním, nebo ne základním, ale o nějakým doporučeným secondary buildu, který jsem mi osvědčil. Jak asi víte, s tou bitevní lodí německou je největší problém přežít, než udělat jako damage s těma sekundárkama, protože tam ty skilly jsou celkem jasný. Začínám long range, secondary battery shells a manual secondary battery aiming za nějakých 7 bodů. K tomu samozřejmě modul na lodi, na to se taky můžeme podívat, na delší dosek sekundárek, lepší přesnost, pak samozřejmě modul na přežití sekundárek. A to je asi tak všechno, co do sekundárkového buildu doporučuji investovat. Někdo by možná mohl namítnout, ship consumables modification prodlužuje dobu trvání opravy. Ano, ale bez aspoň modulu na concealment v podstatě prvních 10 minut hry nebudete mít možnost jak zasnout a přijdete o tolik HP, že si myslím, že to absolutně nevyplatí. Ale zpátky k tomu kapitánovi. Tohle kapitán, který ho používám na Scharnhorstu, Tirpici a Pomernu, v podstatě na všech prémiových německých bitevkách, který mají slušný sekundárky. Na Kurfürstovi ne, protože myslím, že na desítkách na ty sekundárky pořád prostor prostě není, kdybyste se přetrhli. Ty lodi, co tam, co jezdí na desítkách, že jo, mají takový dosahy a takovou palebnou sílu, že dostat se na sekundárky je v podstatě sebevražda plus desítkový letadlovky. Jasně, s Pomernem se můžete dostat do desítek, s Tirpicem taky, ale tam nehrajete tu hlavní nosnou úlohu, co se týká vaší lodi, takže pokud prostě zahrajete hůř, tak si myslím, že to není nějaký problém. Na Kurfürsta už bych tohleto nedával. Ale zpátky k tomu buildu. Velmi dlouho jsem za 2 body místo IFHE vozil Vigilance, protože 7% k protitorpedové obšivce a vlastně 25% garantovaná hranice spotu torpéd, která se navíc násobí s hydrem, je velmi přínosný pro brolování. Na druhou stranu, pokud se pustíte do brolování, pokud je v blízkosti nepřátelský torpedoborec, tak to nikdy nedopadne. Dobře, takže já jsem ty brolovací scénáře trošku uklidnil. Řekněme prvních 5, 6, 7, 8, 9 minut hry hraju normálně jakoukoliv jinou bitevní loď. Snažím se nastřádat nějaký potential damage, to si vysvětlíme za chviličku. Nepouštím se do žádných akcí na blízko, až potom v místě, kde se nebude vyskytovat nepřátelský torpedoborec, případně bude nějaká díra v obraně, vjedete maximálně do situace 1 versus 2, to znamená vy versus maximálně 2 nepřátelé, tak potom se teprve pouštím do nějakých větších akcí. A jak jsem zmiňoval, největším problémem těch bitevek je potom v tom brawlu na tu blízkost, kde jste v tom dosahu sekundárek a střílí po vás všechno, co může. Největším problémem je samozřejmě přežít. Takže dlouho jsem zkoušel tady ten skill za 3 body Improved Repair Party Readiness. Myslím si, že ten skill
skill je pořád poměrně dost slabý za 3 body na to, co nabízí. Za 2 body si myslím bylo ideální, případně ten bonus by měl být o nějakých ještě 20-30% zvýšen. Možná se dočkáme v nějakým z příštích patchů. Ale pokud prvních 10 minut hry, jak jsem zmiňoval, nebo první část hry hrajete normálně, nastřádáte si nějaký potential damage a ten skill začne fungovat, potom se můžete pustit do nějaký brolovací situace. Tenhle ten skill v podstatě vám zrychluje načítání oprav s tím, kolik potenciálního damage získáte. Čím víc potenciálního damage získáte, tím rychleji se vám načítají healy. A to je u německých bitevních lodí naprosto nutná a základní věc, protože na rozdíl od svých amerických kolegyň, jako Massachusetts, Georgia, Ohio, který mají vylepšenou a zrychlenou Repair Party a ty healy dokážou ládovat rychle za sebou, tak Němci tohleto nemají. Proto si myslím, že tenhle ten skill se nevyplatí ani na amerických bitevních lodích, protože je procentuální a tudíž absolutní pomoc, co se týká v čase, doba přebití toho healu je velmi nízká, je to v řádu několika sekund. Zatímco u těch německých bitevek, kdy to načtení té opravy trvá nějakých 74 sekund, zase teda se skillem na kapitánovi, tady tím Emergency Repair Specialist za jeden bod, se dokážete dostat k někam, myslím, že nejlíp jsem byl někde u 60 sekund, někde okolo minuty cca. Ono to nevypadá jako moc, ale v těch situacích, do kterých se budete dostávat, i právě těch 10-12 sekund může znamenat rozdíl mezi životem a smrtí a tím, že přežijete ten souboj, doházíte dva hýly a můžete se vydat k souboji dalšímu. Takže jakákoliv pomoc s přežitím té lodi si myslím je nutná. Zkoušel jsem i tenhle ten build s skillem základy přežití minus 15% doby trvání požáru, jenomže ne vždy ten damage dostáváte z požáru. Navíc 15%, pokud vozíte vlajku a modul, tak dalších 15% většinou nebývá rozdíl života a smrti a důležitější je do sebe dostat rychleji ten heal, že jo, který přidá nějakých 10-15 tisíc HPček, záleží podle typu lodě. A tenhle ten build se mi ve výsledku osvědčil. Pořád říkám, daleko lepší je standardní tank build, to znamená s concealmentem, s adrenalin rushem, bez těle těch dvou skillů na Ačka, bez IFHE, místo IFHE právě vigilance za jeden bot, něco jako incoming fire alert a hrát opatrněji. Ale pokud už za každou cenu chcete hrát secondary build, ať už na Tirpitzovi, Scharnhorstovi, Pomernovi, Kurfürstovi, Grésem, Bismarckovi a dalších, Gneisenau, tohleto jsem objevil jako ideální záležitost. Vysvětlím další skilly za jeden bod. Emergency Repair Specialist samozřejmě zase kvůli tomu, aby jsme co nejvíc stáhli dobu nabíjení opravy a healu. Za dva body IFHE z toho důvodu, že sekundárky 105 mm na německých bitevkách penetrují bez IFH pouze 25 mm, s IFH 32. A jakmile se dostanete na blízkost řekněme pod nějakých 9 kilometrů, tak ty sekundárky už většinou trefují přídě a zádi lodí, na který útočíte. To znamená, to jsou 32 mm, je samozřejmě pancíř všech bitevních lodích od 8. týru vejš až na nějaký výjimky a vy potřebujete penetrovat právě ty přídě a zádě těch lodí. Potom teda ty 105 mm sekundárky jsou celkem k ničemu. Ano, v základu měly 5% šance na zapálení, ale zapálení pořád RNG based a taky chvilku trvá, než ty požáry, že jo, zafungujou, první si většinou uhasí, než dáte další. Víte, jak to chodí. Spolíhat se na požáry se mi úplně neosvědčilo a zjistil jsem, že ten raw damage z těch penetrací je prostě daleko víc znát v celkovém součtu, hlavně když potřebujete tu loď, se kterou se fajtíte, potopit rychle. To znamená IFHE, ačkoliv správná volba by byla Vigilance, myslím, IFHE je ta cesta, která se mi osvědčila. Pak samozřejmě oba sekundárkové skilly, to znamená další dosah sekundárek a manuální zaměřování sekundárek. Nezapomeňte si přes levý kontrol loď vždycky zaměřit a snažte se jí tam držet co nejdýl, aby se vám nakumuloval ten sekundárkový bonus k přesnosti. Jinak každý přepínání dalšího cíle vám vlastně 20% té přesnosti srazí. Takže snažte se co nejméně přepínat ten primární cíl pro sekundárky.
Pak, jak jsem zmiňoval, Improved Repair Party Readiness, kterou si nabijete těma prvním hraním jako normální bitevkou, abyste pochytali nějaký potential damage, ideálně se dostat k milionu potential damage a potom se vydat na nějaký brawl, na nějakou tu akci se sekundárkama. Za další body samozřejmě Fire Prevention, protože největším nepřítelem bitevních lodí, takhle na blízko jsou samozřejmě požáry. Fire Prevention je naprostá nutnost na jakoukoliv bitevku, tím spíše na bitevku, která chce bojovat na blízko. Emergency Repair Expert se dvou důvodů. Díky tomu opatrnějšímu hraní, to znamená začátku hrát řekněme standardní bitevku, a natankovat nějaký ten potential damage, aby se vám zrychlilo nabíjení těch oprav. A na to vy vyčerpáte minimálně jeden heal hned na začátku hry. Ale hlavním důvodem toho Emergency Repair Experta je samozřejmě těch 10% k healování a ten fakt, že pokud máte Emergency Repair Experta, o 10% se vám prodlouží i oprava, standardní doba trvání opravy, kdy nemůžete být zapálený a zafladovaný a tak dále. Takže Emergency Repair Expert nejenže víc healuje, přidává jeden heal navíc a ještě vám prodlužuje dobu trvání opravy. Takže zase naprosto must have vlastnost. Vidíte, že kromě těch tří sekundárkových skillů tadyhle vlevo jsou všechny ty ostatní skilly udělané na to, abyste přežili ve hře co nejdýl. Stejně tak moduly. Oba dva demkony samozřejmě. Concealment je hlavně pro tu první část hry, kdy potřebujete občas hasnout, ujet, dostat se do nějaké lepší pozice. A bez toho concealmentu už jste na takový otřesný hodnotě, že v podstatě nezasnete, neustále vás bude něco střílet, smažit, nebudete mít čas se v klidu dohýlovat, opravit, odjet si, změnit pozici a bez concealmentu to prostě moc nefunguje. Ano, Ship Consumables Modification by se vám potom hodila víc v tom brawlu na blízko, kdy vlastně o 10% zase by se protáhlo doba trvání opravy a healy by fungovaly o 10% líp, ale za ten otřesný concealment to v té první polovině hry to prostě nestojí. A na prvním slotu samozřejmě Auxiliary Armaments Modification 1, abyste hned na začátku hry nepřišli o většinu těch sekundárek a potom přišli na to, že vlastně v tom souboji na blízko ani žádný sekundárky nemáte. Ještě se podíváme na devítkovou bitevku, kdy na posledním slotu volím Main Battery Modification 3, zase z jednoho jednoduchého důvodu. Pokud se potom dostanete do brawlu na blízko, tady teda koukám, že jsem experimentoval s přesností děl, ještě, ale necháme si tam sekundárky. A pokud se potom dostanete na blízko, tak můžete využívat samozřejmě pouze dvě přední věže. S těma nepotřebujete moc otáčet, protože většinou máte jeden cíl před sebou, takže nám nevadí ani to zpomalení těch věží. A ten reload z těch hlavních děl je důležitější pro tu první část hry, kdy se snažíte nazbírat ten secondary damage a to DPMko hlavních děl je pořád důležitější než o něco rychlejší sekundárky, což by byl tenhle ten modul za 3 miliony. Ten ještě o něco zlepšuje Ačka, bohužel německé bitevky mají tak směšný Ačka, že tohle vám ve výsledku zas až tak nějak extrémně nepomůže. Pokud by tam ty dva flaky byly neomezený na použití defenzivní protiletadlové palby, ale fungovaly by vlastně jako stálý pevný bonus k těm ostatním hodnotám, tak bych doporučil klidně tady tenhle ten modul, protože ta schopnost bránit se protiletadlovce by rapidně narostla. Jinak samozřejmě pokud jste v německé bitevce, která má hydro, doporučuji delší dobu trvání hydra, protože většinou ty základní, kolik, základní 2 minuty, tak úplně nestačí na to, abyste si, že jo, do té pozice dojeli, vyřešili to tam, co potřebujete a zase se nějak jako stáhli. Takže ta delší doba trvání hydra je vždycky bonusem. Tak, to bylo, co se týká teorie, ať už pomerná, ať už tirpice, a podíváme se na tenhle ten build v akci.
podíváme se na replay. Jdeme na to. Takže dámy a pánové, hrajeme na mapě Shards v modu Domination ve velmi přívětivém matchmakingu, respektive valná většina lodí proti nám jsou osmičky, ale tady nějaká šestka, sedmička. Já jsem se spawnul u Ačkovýho kepu na takzvaném slabém flanku, vidíte, že i náš tým z valné většiny odjíždí. Já si tady snažím najít nějakou ústupovou trasu, protože ještě pořád nevím, co všechno sem jede, ale ve hře je letadlovka, takže vím, že bych nezhasnul, že bych se nějak inteligentně do brulovací pozice nedostal, že bych nejspíš velmi rychle zemřel, že mě tady bude smažit Albemarle a myslím, že ještě ten Shores, takže oba spamovací křižníky, který jsem si mohl přát, tady budou. Já jsem se tady včas otočil, budu se snažit ujíždět a mezi tím teda se budu tady snažit potrestat toho Lenina, který si sedl trošku blízko, případně toho Edinburga. Teď jsem možná měl střílet na toho Edinburga, já jsem tady trošku doufal, že se ten Lenin otočí, protože jak vidíte, Lenin se dostal do mých sekundárek, čehož se snažím samozřejmě využít, dokud tady mám ještě nějaký spoluhráče, dokud tady mám ještě DDčko a toho Baltimora. A já čekám na tu chvíli, kdy ten Lenin se bude otáčet s tím, že doufám v nějaký citadeli. Samozřejmě, pokud si na loď nebo respektive na německou bitevku uděláte secondary build, všimněte si taky, že jsem použil prvního healu preventivně, protože mi bylo jasný, že budu potřebovat další healy velmi brzy. Lenin se otáčí, takže zkouším mířit na ponor lodě na citadelu, ale v duchu německé přesnosti jsou to jenom tři obyčejný penetrace. Trošičku škoda, já jsem tady doufal, že ten Lenin prostě zaplatí za tu chybu, že se takhle přiblížil do mých sekundárek a že ho potrestám nějakýma citadelama, ale v tenhle ten moment, když se zase podívám okolo sebe, je mi jasný, že odsaď musím hodně rychle zmizet, protože Lenin už je na ústupu a v situaci, kdy já už mu nejsem schopen v podstatě nějak moc ublížit, už tady do mě pušuje Albemarle, Bayern a ještě Shores, takže už jsem v celkem nepříjemný situaci, kdy samozřejmě mám na sobě požáry a focus fire o čtyřech lodí, ale naštěstí byl jsem na to tak trošku připraven, že už jsem byl otočený směrem pryč a snažím se ujíždět. Tak, já tady využiju toho ostrůvku, aby na mě ty lodi nemohly střílet, tím, že jsem první heal použil poměrně včas, tak za pár sekund budu mít nabitý heal číslo 2, který samozřejmě co nejdřív se budu snažit použít. Bohužel, jak jsem zmiňoval, jsem tady obětí těch spamovacích křižníků, který mi sice arrow damage za stolik nedělají, ale ty požáry by mě dřív nebo později samozřejmě udolali. Já se tady rozlížím, přemýšlím, kde bych zase využil nějaké možnosti, jak využít sekundárky, protože, jak známo, tady ty hlavní děla bez toho modulu na přesnost jsou opravdu spíš k smíchu, než že by reálně jste s nima byli schopni něco zabít. Zase všimněte si ty úžasné disperze. Teď to nebylo ještě tak hrozný teda, ale prostě ty děla na tomhletom bez toho modulu na přesnost jsou opravdu spíše do počtu. A v tenhle ten moment, kdy já zase mám celkem jistotu, že stihnu úplně v pohodě další heal a že mám tady ten ostrůvek, který mě chviličku brání před Shoresem, vůči Leninovi jsem naúhlovaný. Teď jsem si dovolil dokonce použít opravu, abych nehořel chvíli, protože jsem pevně doufal, že ten Albemarle zmizí. Za ostrovem nebude moc na mě, já se tady zcouvnu pěkně k tomu ostrůvku a počkám si na toho Bayerna, až vyjede, začnu sekundárkovat toho Bayerna. Bohužel stále svítím, protože je tady i ta Z23 někde, to DDčko a já se musím rozjet. Takže trošku jsem použil opravu předčasně, ale počkal jsem si na toho Bayerna, který mě dojel, který vypadal, že bude chtít pushovat a toho si volím jako samozřejmě primární sekundárkový cíl a nechám sekundárky na něm pracovat. To by samozřejmě nebyl Shores, abych nedostal během chviličky další požár, takže bohužel perma požár a mám takový dojem, že velmi rychle schytám požár číslo 2, což není vůbec ideální,
Ale jednou se rozhodnete, že jo, pro ten secondary build, tak hold to takhle chodí. Takže požáry číslo 2. Použil jsem samozřejmě další heal, abych ten damage z těch požárů zpátky opravil. Už se mi podařilo aktivovat i skill na Litjensovi na rychlejší reload sekundárek a sekundárky se na Bardna zastřílely už dostatečně tak, aby jsme mu mohli způsobovat nějaký konstantní damage. Vidíte, že ty zásahy sekundárkový skáčou poměrně rychle. A když se podíváte na počítadlo damage, tak díky IFHE, ačkoliv Byron zrovna má myslím 26 mm na čumáku, ale to by pořád vlastně ty 105 nepenetrovaly, takže s IFHE poměrně konstantní damage, dokonce dostal i nějaký požár, myslím, z těch sekundárek, takže sekundárky na něm pracují. Bohužel ne optimální situace, jak jsem zmiňoval. Je tady pro mě, proti mě zapalovací Albemarle, zapalovací Shores a ještě tady někde jezdí, ještě někde jezdí DDčko, takže já se musím i starat trošku o to DDčko, trošku měnit směry, abych případně nedostal torpéda. Zase jsem musel opravit ten jeden požár, protože jsem se trošku bál, že by jsem se nemusel dostat k dalšímu healu. Pevně doufám, že pokud mě Albemarle zapálí, tak to bude pouze požárem jedním. A pokouším se tady samozřejmě dorazit toho Bayerna. Takže Bayerna jsme se zbavili. Já tady se budu snažit nějak dohýlovat, zasnout, otočit se a pokusit se střílet ten push nepřátelského týmu, který mezi tím dojel do Bčka. Náš tým teda naštěstí Cčko vyhrál, já jsem se tady trošku snažil zdržovat, ano, střílení Bayerna s osmičkou bitevkou není žádný epický zázrak, ale přeci jenom na sekundárkových buildech bohužel pořád potřebujete tady ty hry, kdy nehrajete, že jo, proti desítkám, ale spíš proti lodím nižších týrů. A co čert ještě nechtěl, všiml si mě letadlovka, naštěstí je to pouze šeskový Ranger a navíc ten hráč není úplně šikovný, takže s tím Rangerem za stolik problémů ve výsledku mít nebudu, každopádně je to samozřejmě vysoce otravná záležitost. Tak já už teda otáčím zpátky k boji, mezi tím se mi dobije ten poslední heal a v tenhle ten moment už ten enemy team i má jiný starosti než jenom se mnou, takže nemusím se tolik obávat toho HSPemu a můžu tady využívat ty situace, kdy můžu volně střílet boky nepřátelských lodí. Bohužel zase, jak jsem zmiňoval, přesnost těch hlavních děl na Tirpitzu je velmi náladová, takže žádný obrovský damage z toho samozřejmě nebudou. A po zbytek hry ještě tady budu muset tancovat před tou letadlovkou. Každopádně snažím se tu vzdálenost zkrátit co nejvíc, abych našemu týmu pomohl. Primárně se zbavit těch křižníků, který jsou nejsnažší na zabití, ale v momentě samozřejmě, kdy se spotnul torpédoborec, který má navíc plný HPčka, ideální by bylo zbavit se toho torpédoborce, respektive pomoct tomu našemu Vladivostoku. Takže já se pokouším střílet na tu Z23, zase v duchu německých děl a střelby na DDčko na 12 km, z toho nečekám žádný zázračný damage, ale u torpédoborce každá tisícovka se počítá, tisícovka je 5% z HPček té lodi, takže ne úplně malý množství. Vypadá to, že se mi podaří ještě jedna salva do toho Zetka a uvidíme, jestli se trefí. Samozřejmě zase Zetko byl vyřazený motor, Zetko nemá skill na to, aby se mohl pohybovat i s rozbitým motorem, takže se zastavilo a já jsem celou salvu netrefil. Každopádně hlavní cíl to splnilo, torpedoborce jsme se zbavili, já se tady budu muset zase začít vyhýbat trošičku té letadlovce. A naštěstí, jak jsem zmiňoval, je to pouze Ranger, takže není to tak otřesný. Ale dva požáry na skos, jo, proč ne? Naštěstí, vzhledem k tomu, že na mě střílí nic jiného, můžu si v pohodě dovolit použít opravu. Teď už nemůžu moc váhat, musím doufat, že moje Ačka ty zbytek těch letadel sestřílí. A neriskovat tak další permapožár. Ten poslední heal si samozřejmě nechávám až na tu chvíli, kdy ho budu potřebovat co nejvíc, ačkoliv nemám adrenalin rush v tomhletom buildu, tak
je to takový překvapení pro nepřítele, že jo, ten heal si nechat až na chvíli, kdy to budete opravdu potřebovat. Tak, já konečně, když jsem se dostal jako k zbytku té bitvy, tak už je v podstatě po hře, protože náš tým tak nějak douklidil tady ten střed. Já už tady nemám extra nic moc sekundárkovat, takže se budu muset spolíhat na hlavní děla. Teď to teda trošku se štěstím jedna citadela, jeden overpen. A nic už extra zásadního se tady dít nebude. Takže já to asi můžu pomalu přetočit do konce. Mám takové, že se mi tam povede ještě jedna pěkná salva do toho Leona. Mezitím tam budu tancovat zase pořád před tou letadlovkou. Ale co se týká k samotné hře, všimněte si, začátku jsem se snažil hrát nějak inteligentně, mohl jsem si dovolit najít víc dopředu, protože přeci jenom to byl velmi příjemný matchmaking se šestkama, sedmičkama a s nějakou osmičkovou bitevkou. A pět zásahů do Leona, což na tuhle tu dálku je velmi slušný, skoro bych řekl, že jsem to nečekal od Tirpice, ale tak občas nějaká salva se povede. Ale abych dopověděl myšlenku, takže pořád jsem měl ústupový plán, že jo, věděl jsem, že jsem na slabším křídle, ze kterého budu muset ujíždět, věděl jsem, nebo myslel jsem si, že někdo mě pravděpodobně bude chtít pronásledovat, že jo, že tam budu pod tlakem. Bohužel jsem měl teda trošku smůlu, že tam byly oba ty HSPmeři, se nedá nic dělat. Ale naštěstí jsem to teda s tím buildem zaměřeným na přežití poměrně slušně přežil sekundárky. Taky udělali svoji práci na tom Bayernu, jak jsem zmiňoval přístavu, je to optimální build na německé bitevky? Určitě ne. Protože riskujete, že jo, tady v každém tom přiblížení na blízko svoji loď a ten damage z těch sekundárek pořád není nějak extra zázračný. Pořád jste primárním cílem nepřátelské palby. Pokud je ve hře letadlovka, bude samozřejmě lítat na vás, protože jste, že jo, první v linii. Prostě těch ale je strašně moc. Další věc, torpedoborce. Jako ideálně chcete s tou sekundárkou bitevkou utíkat před útočícíma loděma, abyste ujížděli před torpédama, že jo? A abyste na sebe vázali lodě, jako v tomhletom replay. Ne vždycky to jde, záleží hodně na matchmakingu, mapě. A musím konstatovat, že secondary buildy pořád jsou spíš jenom taková legrace, rozhodně to není optimální záležitost. Takže já už to tady pošoupnu k odlovu ty letadlovky, spoiler alert. Měl jsem si nabít HEčka, Ranger samozřejmě má málo pancíře, takže co se stane, když vystřelíte APčkovou salvu do boku papírové letadlovky, dostanete jenom overpeny, zatímco tady kit v pohodě toho Rangera bude citadelovat. Takže na čáru ponoru, až se to malinko možná moc přizvednul, a přesnost děl taky úžasná, že jo. Tři zásahy z osmi. A teď budou chvilku střílet sekundárky a hra teda skončí s 140 tisícema damagema. A na to, že jsme byli osmička v šestkách, to není žádný zázrak, Massachusetts by si vedla rozhodně líp. Na Massachusetts ten build mám trošičku jiný, kdy vlastně ten skill na to rychlejší přebíjení těch oprav je zbytečný a místo IFHE vozím skill na požáry a Vigilance za dva body. Takže tam si myslím, že pořád ty americké bitevky jsou na tohle optimálnější, hlavně díky tomu samozřejmě, že mají valnou většinou palebné síly vepředu. Německé bitevky pořád spíše taková sranda a legrace, pokud si chcete užít nějakou sekundárkovou akci, ale bývalá sláva německých bitevek je samozřejmě stále nenávratně pryč. Tak, k Tirpicovi a sekundárkám v tom novém posledním patchi všechno. Mějte se a zase někdy ahoj.